Dobré poledne, ještě jednou já vás tady všechny vítám na další debatě Inspiračního fóra. Ještě bych možná měl říct, že se teda jmenuji Filip Zajíček a budu dnešní debatu moderovat. A abych teda představil celý ten panel, tak začnu takhle od sebe. Vedle mě sedí Daniel Bunda, který je poradce pro adoptované romské děti, vyrůstající v neromském prostředí a moderátor inspirativních rozhovorů s mladými Romy a Romkami AKA na Teras. Studoval na mezinárodní střední škole Leaf Academy v Bratislavě a působil v neziskové organizaci DigiQ, která se věnuje výchově k digitálnímu občanství, kde se zaměřoval na dezinformace, kyberšikanu a projevy nenávisti v online prostředí. Jako dobrovolník se věnoval zážitkovému vzdělávání v neziskové organizaci Eduma, jejíž cílem je vytvářet příležitosti pro rozvoj znevýhodněných skupin ve společnosti. V roce 2018 přednášel na půdě OSN jako ambasador pro národní priority o vzdělávání a sociální inkluzi. Od dětství se zabývá programováním. Budu pokračovat takhle dál. Eliška Koldová, která je studentka práv, feministka a aktivistka, je redaktorkou webmagazín Druhá směna. Jehož cílem je prezentovat feministické pohledy na společnost, které kladou důraz na sociální spravedlnost, postkolonialismus a queer zkušenost. Spolupořádala český Reclaim Pride, pochod za rovnost, který usiloval o inkluzivní a intersekcionální protestní prostředí. Je členkou brněnského feministického kolektivu Združeny a příležitostně přispívá do Alarmu. A pak je tady Sara Polak, antropoložka, archeoložka umělé inteligence a organizatorka hekatonů. Vystudovala archeologii a kognitivní evoluční antropologii na univerzitě v Oxfordu. 7 let pracovala v anglických a amerických startupových tech projektech. Na ČVUT je vedoucí výzkumné skupiny Chaos. A poslední Matias Oaks, 21letý nebinární student léčiv na Vysoké škole chemicko-technologické, zakladatel školního spolku, který se zabývá wellbeingem LGBTQIA+ studentstva, člen výboru organizace Transparent, ve které se věnuje hlavně vzdělávání. Tak. Já mám první otázku, která je záměrně trochu obecná. A začnu teda, nechám to tentokrát takhle v tomhle pořadí. A ta otázka zní, kdy jste se naposledy zamysleli nad tím, kolik svobody nebo nesvobody v životě máte? Určitě před touto diskusí. Patřilo by se. Ta otázka znie podľa mňa, toto v mojej hlave znie dosť často a znie vtedy, keď si chcem ísť v Košiciach nájsť byt a počujem, čo všetko potrebujem a zanechať tak v takom stave, ako som to našiel a čo všetko potrebujem, teda, o čo sa všetko potrebujem postarať, tak aby som nerezal do gaučovky a aby som nezbíjal steny keď chodím do obchodov, keď chodím učiť a pozriem sa na tie deti, ktoré, keď im dám nakresliť v rámci spätnej väzby postavičku a ja robím postavičku, že oval, hej, tak oni robia to isté, lebo sú tak nastavení jednoducho. A tej slobody chýba dosť. Dosť chýba. Já děkuju za první odpověď a zároveň se musím rovnou omluvit. Já jsem udělal veliké moderátorské fopa a sice, že jsem zapomněl na posledního panelistu, respektive panelistku, která se k nám připojuje online. Takže já se teda omlouvám a rovnou bych představil Dominiku Lasota, která je polská klimatická a protiválečná aktivistka, členka hnutí Fridays for Future. Je zakládající členkou Polské poradní rady, která byla vytvořena všepolskou ženskou stávkou po říjnových protestech roku 2020. Od začátku války na Ukrajině zdůrazňuje její spojitost se závislostí na fosilních palivech a stala se propagátorkou úplného evropského embarga na ruská fosilní paliva. Kampaň Lives Over Fossils, kterou koordinuje s aktivistkami z celé východní Evropy, se objevila v mezinárodních médiích, například New York Times, CNN, The Guardian a dalších.
A rovnou bych teda k Dominice přišel s tou mojí první otázkou, která zněla, kdy jsi naposledy zamyslela nad tím, kolik svobody nebo nesvobody v životě máš? Well, hi everyone, and that's completely fine, and I fully understand. It's a Saturday morning, so it's all good, and I'm really regret that I cannot be with you in person today. But for the past 2 weeks, we have been organizing a mobilization in Poland in response to the energy crisis and the complete political chaos that we've been pushed into, and so there was just no way I can travel to Czech right after the strike that we've had just yesterday night. But when I think about freedom, I gotta say that, you know, coming from Poland, you know, in a country that has seen one of the most revolutionary movements of the Solidarity movement that abolished the communist regime and that kind of, you know, pushed the wave of the struggle for freedom across the Eastern Europe, I've been growing up with that story in the back of my head, especially since my dad, as a student, as a 20-year-old, which, you know, I am, he used to join those protests and was also, you know, organizing. And so, you know, to me, I've always grown up with the sense of, like, you know, freedom is nothing given to you, but rather something that you always have to secure and fight for. And I think this year especially has taught me that despite all of the promises that we have been made within the European community, that some horrors of the war will never repeat, that our community is a community of peace and of democracy and of freedom, we realize that this community has been developing at the cost of lives of Ukrainians and at the cost of all the victims of the Russian aggressor. This year, we have been fighting together with my Ukrainian friends, but also with friends from across Eastern Europe for the full embargo on Russian fossil fuels. Because to us, this is exactly the fight that we are in now. We realize that Europe has gotten addicted to a dictator and to his fossil fuels and is right now co-sponsoring the aggression that is disrupting our whole European community and, most importantly, that is disrupting Ukrainian people's lives. And so to me, when I think of freedom, I think that we do not have it, or at least some of us have it, but it comes at the cost of other people's lives, especially at the cost of all of the effects of the fossil fuel industry. And I think, you know, for the most of this year, I've been, you know, in touch with my Ukrainian friends and we've been fighting for the embargo, but now we realize that, you know, none of us is fully free as long as our economies and societies are based on the fossil fuel industry. The energy crisis right now shows it very clearly. And in Czech Republic, as in Poland, you know, right now people are facing tremendously terrifying winter. Many people will fall into energy poverty or poverty due to the inflation, which again is due to the high prices of the fossil fuels. And so I feel like when I think of freedom, I think of the new struggle that we're in. I think of the anti-fossil fuel struggle that we are facing, and that this is the challenge that our societies face. The war, the energy crisis, the cost of living crisis, the climate crisis that is looping on the background. And I feel like we do not have our freedom secured. And that, you know, it's a challenging time that we're living in. But I think we have to finally, you know, realize, at least I realized this year, that freedom is not any, like, you know, empty value or a phrase that is sometimes heard from yet another politician's mouth. That really it is about our daily reality in a system that right now doesn't offer us freedom. It offers us destruction, war, and crises, and that we have to really fight hard to exit it. Eliško, já trošku navážu na to, co říkala Dominika. Představuje pro tebe v souvislosti s přemýšlením nad svobodou válka na Ukrajině nějakou formativní zkušenost? Vlastně to, když sledujeme skoro až jako existenciální zápas ukrajinského národa o tu úplně asi svobodu v nějakém nejzákladnějším smyslu? Určitě jo. A obecně totiž i proto, že pro mě je svoboda vždycky o nějakém balancu mezi individuální a kolektivní svobodou a tím pádem i kolektivní solidaritou s Ukrajinci a Ukrajinkami, jak těmi na Ukrajině, tak tady v Česku. Co se mnou ale rezonuje hlavně těchto 14 dnů, je teroristický útok v Bratislavě a přemýšlím, když se vrátím k tomu kolektivnímu pojetí svobody,
tak i o kolektivní odpovědnosti, kterou za ní jako máme. No. Já se k tomu útoku pak ještě vrátím v další otázce a jenom bych teda ještě dokončil to, to kolečko, no pardon, chtěla jsi ještě něco to kolečko s tou první otázkou. Tak buď vlastně to, když se sama naposledy zamyslela nad tím, jako kolik svobody nebo nesvobody v životě máš, případně taky ta zkušenost té sledování té války a vlastně zápasu o svobodu kousek od nás v Evropě. Určitě. Děkuji moc za pozvání, že tady můžu být. Já se možná k té válce ještě vrátím, protože my vlastně jako na začátku toho konfliktu jsme se hodně věnovali technologické osvětě a třeba prevenci různých hackerských útoků, kterých se ale vůbec nedějí na půdě národních států. To je jako úplně vlastně jiná dimenze, která velmi jako zajímavě transformuje ten geopolitický svět, ve kterém jako žijeme, ale k tomu bych se možná vrátila potom, ať to moc jako zbytečně nepřekomplikuju, to je vždycky můj jako styl. Ale o svobodě se zamýšlím často už jenom kvůli tomu, že je to centrální téma vlastně našeho výzkumu, naší výzkumné skupiny. Vlastně naše výzkumná skupina Chaos tak se věnuje přetvoření Platónovy utopie v polis, tak jak to popsal v ústavě, ve virtuální realitě, a chceme to využívat jako takový etický trenažer toho, jak se lidi chovají, když mají před sebou nějaký jako složitý rozhodnutí. Jenže je třeba strašně zajímavý, že my, když se díváme na starý Řecko a Řím jako takovou jako kolébku, jako moderní demokracie, svobody a tak, tak ona je to eugenika jak blázen. Jo? Třeba prostě Platón tam říká, že vlastně celá kasta společnosti, která vlastně na svobodu nemá právo, protože jí není jako mentálně schopná. A tím pádem vlastně ta špička té pyramidy, což jsou samozřejmě filozofové, že jo? Platón si vytváří takový hezký, jak Horst Fuchs, takový jako self-fulfilling prophecy, tak vlastně říká, že na těch filozofech vytvářet jako to, co je objektivní pravda, a to potom vlastně dávat těm masám, a prostě když ty masy jdou proti tomu, tak je to vlastně ilegální. A mě tady to děsí, protože vlastně tam jakoby není prostor pro žádnou individuální svobodu, a přesně jak jsi říkala, jakoby najít ten prostor mezi nějakou kolektivní odpovědností, ale zároveň jako něco, co se taky teďka hodně probírá, prostě konceptu free speech, aby jako lidi měli volnost jakoby se nějak vyjádřit, tak to je strašně složitý a o tom hodně přemýšlím, protože se to budu snažit nějak výzkumně rozplíst a zatím vůbec netuším jak. Máte asi? Jo, tak ahoj všem. Tak jakožto nebinární člověk v České republice se nad svobodou a co to vlastně znamená, zamýšlím docela dost často, protože trans a nebinární lidi, možná to někteří z vás nevíte, ale nejsou úplně v nejlepší situaci, jsou to docela znevýhodněná skupina. Když si chceme třeba legálně změnit jenom písmenko v občance, tak musíme podstoupit sterilizaci, což je prakticky kastrace. A s tím souvisí i to, že nemůžeme mít třeba jméno, které si vybereme, protože náš stát vyhodnotil to, že existují jména pro chlapečky a existují jména pro holčičky, a tak to bude. A bude se to řídit podle toho, co má člověk v občance. A to mi přijde jako hrozná nespravedlnost. A proto jsem se přidal také do organizace Transparent a také jsem založil vlastní spolek na VŠHT. I když mi vlastně všichni okolo mě říkali, na co to potřebuješ prostě. Na VŠHT je tolika queer lidí, prostě když vezmeš varný kamínek, tak s ním trefíš prostě 3 queer lidi. Takže na co potřebuješ na naší škole queer spolek? To je možná pravda, když se podíváme na studentstvo VŠHT, že je velmi queer friendly a najdete tam rozhodně hrozně lidí, kteří vás ve všem podpoří a kteří jsou součástí LGBTQIA+ komunity. Ale co se týče třeba vyučujících a sboru, který tu školu řídí, tak už to není úplně taková pravda. Možná jste slyšeli o kauze, která se nedávno stala, a to, že VŠHT nevydala vlastně trans studence diplom na její nové jméno a rodné číslo a nechali jí tam prostě staré jméno a všechny staré údaje. A když jsem se jich zeptal na vyjádření, tak mi řekli, že to dělat nemůžou, i když ostatní školy to třeba normálně praktikují, děje se to. A oni řekli, ale oni to dělají protizákonně. Kde máte nějaké podložení na tohle a neměli ho? Samozřejmě. A tak jsem se před několika měsíci rozhodl, teď je ten čas,
vytvořit prostor pro lidi, kde se budou cítit bezpečně, kde budou moct vyjádřit svůj názor bez toho, aniž by je někdo kritizoval, a kde budou moct být sami sebou a kde jim prostě bude dobře a kde budou vědět, že jsou lidi jako oni a který se taky jenom chtějí cítit dobře a chtějí, aby je někdo akceptoval. Já vlastně, my jsme už to trochu zmínili a já kvůli tomu přeskočím nějaké jiné otázky, co tady mám, ale myslím si, že je asi vhodné, abychom o tom mluvili rovnou. Vlastně nedávno došlo na Slovensku k teroristickému útoku, při kterém byli zabiti dva mladí lidé, Juraj Vankulovič a Matuš Horvát. A já jsem se vlastně chtěl zeptat tebe, Dané, nad čím tě to donutilo přemýšlet, respektive jak to proměnilo tvůj názor na slovenskou společnost? Ja ďakujem Matiašovi, že hovoril o bezpečnom priestore pre ľudí, pretože pre mňa ten bezpečný priestor v Bratislave pre LGBT komunitu presne zobrazovala tepláreň. A veľmi ťažko sa mi o tom hovorí, čo sa tam stalo, pretože 30 minút pred tým útokom som tam mal byť. Mal som sa stretnúť s Matúšom, ktorého zastrelil útočník. A jediné, čo ma od toho delilo, čo sa tam stalo, bolo to, že prišla kolegyňa Magda a že poď si pozrieť Mrenicu. Natočila som dokumentárny film. Že povieš mi niečo o tom. Tak som povedal, že dobre, tak prídem. Teplárenie do 12. otvorená, tak prídem neskôr. Už sa nedalo. To, čo sa stalo v teplárni, vo mne určite zobudilo existenčný strach. A počas ďalších dní, počas ktorých som musel pracovať, aj cez ten víkend, tak som odrobil prípravu konferencie a s účastníkmi, ktorí prišli z celého Slovenska. A potom som prišiel naspäť domov a všade som sa prepravoval taxíkom, pretože som sa bál ísť večer vonku a chodiť ulicami Bratislavy. A vtedy som presne nad tým rozmýšľal, že čo sa presne stalo. Boli to dva skvelí ľudia, dva mladé životy, ktoré boli zavraždené, ale s akým motivom? To je dôležité poňať. Je veľmi dôležité poňať, podľa mňa, že s akým motivom tam prišiel ten útočník 19-ročný, mladý človek, ktorý tam postával a rozmýšľal, čo budem robiť ďalej. Predtým samozrejme plánoval 65-stranový manifest, vytvoril, kde popisuje spoločnosť ľudí ako dobytok, ktorí pracujú pre nejaké percentá a popisuje nenávisť, ktorú sebe nosí a tiež svoju osobnú situáciu ako depresiu a šikanovanie, ktoré zažil. On tiež niekde proste tá nenávisť sa v ňom nabrala odniekiaľ. To nie je tak, že taký mladý človek jednoducho zrazu sa z ničoho nič zradikalizuje. A tá nenávisť v tej slovenskej spoločnosti je. A je z rôznych smerov a voči rôznym skupinám. Či už sú to Rómovia, LGBTQ alebo iné skupiny ľudí s nejakou inakosťou. Niečím rozdielný. A táto nenávisť je burcovaná politikmi. Je burcovaná politikmi a naberá na momentum. A ako naberá na momentum, tak my nevieme, kedy môže vybuchnúť. Doteraz sme mali poistku. Tá poistka bola tabu. A to tabu bolo, že nevraždí sa. Na Slovensku sa v živote predtým v minulosti nevraždilo. Nikto neprišiel s motivom vraždiť kvôli ideológii a nezobral pištol a nespravil toto. Teraz je tá poistka odistená. A vnímam to tak, že je odistená tá poistka. To tabu sa prelomilo a tým, že ten človek jednoducho zdieľal to svoje manifesto, zdieľal svoje myšlienky, obrazy o svete s inými ľuďmi,
ten obraz sa šíri. A doteraz počúvam príbehy o útokoch na LGBT ľudí v Bratislave. A jednoducho dnes, keď idem v noci večer vonku, radšej nejdem, keď už idem taxíkom, lebo nikdy neviem, kedy vstúpim na nejakú mínu. Proste. Lebo tá spoločnosť je mínové pole. Tak to nechám. Dominiko, ja mám v tomhle otázku na tebe. Reportér Filip Harzer z Českých Seznam zpráv psal nedávno na Twitter o tom, jak Jaroslav Kaczyński, vlivný šéf polské vládnoucí strany Právo a spravedlnost, opakovaně útočí na LGBT plus lidi. Jak se vlastně na tohle díváš ty jako představitelka mladé polské generace, ještě právě v souvislosti s tím, když vidíme, co se třeba stalo na Slovensku? Yeah, I think the events of Slovakia really moved a lot of the people in Poland as well, and especially obviously in civil society, in the LGBT community. And I think as much as it surprised and moved many people, it didn't shock many people. And I think that was the harsh reality. Because in Poland, we got so used to these attacks happening, not in a, you know, I guess not in such brutal and horrendous version of them. But, you know, to hear that, you know, a teenager, a 16-year-old, you know, would have killed himself, commit suicide because of being LGBT and going to school and, you know, experiencing harassment and bullying every single day, that is common knowledge. And that's terrifying. And that's even more terrifying because we came to a point where we are, you know, it might be a dark joke, but this is something that we do among the different movements and activist circles in Poland, is that we discuss among each other who's going to be the group, the minority group that the government will choose during the election campaign, because this is what they do. Back in 2015, when, you know, the Syrian war was accelerating, the government chose the Syrian refugees most of all as the group that they would, you know, target and create, you know, big national enemies within Poland. Then in 2019 and in 2020, when we've had the parliamentary and the presidential elections, they chose the LGBT community. And they've had public attacks at political rallies when they would question if LGBT people are people, because to them, I quote, it's an ideology and not, you know, not human beings. Right now, what we're seeing is that Mr. Kaczyński is considering choosing trans people as his next target, because in the amounts of crises that we're dealing with, because in the amount of real life, everyday, daily problems that this government has created for us, they have to choose some escape way, some escape route. And for them, targeting trans people is their escape way right now. And so when I think of how, you know, what should we do about it? How should we perceive it is, you know, I think as long, you know, the longer that people will just accept silently that this is their political strategy, it will keep repeating. And to me, I think, you know, the challenge now and the task for me now is to really show to the public that there can be no public acceptance of choosing any social group as the national enemy, because this only benefits the ones that govern us and the ones that create us then later on crises in the background, rather than for them to actually secure anybody's life. And so, you know, as I think of the elections in Poland and next year, you know, we have to be especially caring and careful but I think also, you know, in solidarity and in active resistance with trans people, with the LGBT community, but also with all the others that have been excluded and just victimized by the current government. Because in a way, you know, if we don't do that, if we don't stand up with those who are the main target of those in power, then what kind of politics will we ever achieve? Matyasi, co to s tebou udělá, když si z lidí jako si ty dělají politici předvolební kampaň, když vlastně na jako nenávisti proti queer lidem sbírají politické body? No, je to úplně asi ten nejhorší pocit. Ještě bych se vyjádřil nejdřív k tomu Slovensku, co tu padlo.
otřáslo to s náma fakt jako hrozně, protože jedna z těch obětí byl vlastně nebinární Juraj, i když se třeba o nich veřejně nemluví, jakože byli nebinární, což mi přijde jako fakt hrozný, protože to ukazuje prostě další věc, že jejich památka nebude jako uchována, jako někdo, že si toho člověka nebudou pamatovat pro jako někoho, kým opravdu byl, což mi přijde úplně strašný, protože já a moje partnerující osoba, my jsme oba nebinární a představa, že by se tohle stalo někomu z nás a že by o nás někdo napsal článek jako o dvou mužích, je prostě úplně nepředstavitelná a je to úplně hrozný. A takže to je... A co se týče té otázky k těm... Jo. To byly ti politici a jak si na tom nahání ty politické body? Jo. Tak třeba minulý rok, nebo teď někdy byla kampaň SPD, kdy prostě tvrdili, že jsou prostě ženy, které mají pipinku a chlapy mají pindíka. Takže to si myslím, že hodně dehumanizovalo prostě hodně trans lidí a je to prostě naprosto odporný, že něco takového někdo dokáže dát do své politické agendy jenom proto, že existuje nějaká skupina lidí, která si to opravdu myslí a která třeba nikdy v životě žádného trans člověka nepotkala a neví, co mu to může způsobit. A dělají to jenom proto, aby si nahnali tyhle body u specifické skupiny jejich voličů. A není jich málo. Prostě u nás před školou je hodně často stánek, který se zabývá vlastně tím, že by se v České republice stejně jako v Polsku měly zrušit potraty. A tyhle lidé tam jsou, dávají tam opravdu odporné obrázky prostě zabitých dětí a kolem toho chodí děti ze školky a vidí tohle všechno. A nikdo s tím nic nedělá. A když k ním přijdete a začnete s nimi mluvit o tom, jak to třeba opravdu je prostě a jaký na to mají názor, tak prostě mají argument opravdu na všechno a ničím jiným prostě se nezabývají. Zabývají se jenom tím, že tohle lidi prostě zabíjí lidi. Eliško, přemýšlela jsi v souvislosti s tímhletím, že by si o nějakou takovou svobodu nebo právo mohla přijít? No, myslím si, že v Česku panuje takový názor, že jsme hrozně ateistická společnost a tohle se stát nemůže. Jenomže ono se to omezování už reálně děje, protože v Česku za prvé není ve váku, ale je součástí V4, kde se interrupce omezují poměrně hodně. A to ještě chci jenom jakoby navázat na to, co jsi říkal, že to není jenom jako nenávist vůči queer lidem a omezování interrupcí, to je součást státní sociální eugenické politiky, která je postavená na nějakým jako nekonečným natalismu, že budeme podporovat co největší porodnost těch správných bílých dětí do těch správných nukleárních rodin na úkor všech ostatních. Takže na úkor Romů, na úkor queer lidí, na úkor migrantů a migrantek, který necháme umírat na hranicích. No a přemýšlela jsem o tom hodně, ale co chci říct je to, že ono se to už děje skrz to, že my nemáme materiální přístupy k těm interrupcím, protože interrupce stojí v Česku 6 000 a kdo si tohle jako může dovolit? Kdo si může dovolit dát svoje dítě někam na hlídání a na tu interrupci si zajít? Kdo si může dovolit vzít si volno z práce? Takže myslím, že to omezování bychom neměli oddělovat od té materiální perspektivy toho, kdo si může tu interrupci dovolit. Sáro, já mám vlastně, chci se zeptat na to, jestli nemáš pocit, že v té veřejné debatě, já jsem nad tím přemýšlel, když jsem se připravoval na tu diskuzi, tak ten pojem svoboda, jestli se vlastně neukradli právě politici, jako je třeba Tomio Okamura a podobní jako extremista, populisté, protože mně přijde, že vlastně hodně se zmiňuje právě v tom, že jako tu v úzovkách naši svobodu nám chtějí vzít nějací jako jiní lidé a pořád se to rámuje způsobem jako pokud povolíme manželství někomu jinému než námi definovaným osobám, tak vlastně o něco přijdeme. Proč to tak je?
Tyjo, proč to tak je? Taká evoluční otázka. No, já si upřímně myslím, že to nedělá jenom extremisté, že jako ten koncept té svobody je obrovsky spolitizovaný téma a je to špatně a je to na obou stranách. Já jsem, když jsem vlastně byla, pracovala jsem v jednom startupu v Americe, který byl jakoby nepartizánní, takže jsme vlastně dělali digitální infrastrukturu kampaním, jak pro různý neziskovky jako Amnesty International, tak prostě pro pravicový jako extremisty. Že to, pokud to nebylo ilegální, tak my jsme vlastně poskytovali tady tu službu. Bylo to strašně zajímavé, protože já jsem dělala světově třeba na 50 různých kampaní od extrémní levice po extrémní pravici. A tam byl vlastně strašně zajímavý, ale průřezově ten cynicismus politických kampaní, že jako takové ty věci právě jako třeba greenwashing nebo rainbow washing, že vy si jako hlavně vyměníte to logo jako firma, pokud ovšem nejste v Saudské Arábii, tam se ho nevyměníte, protože byste přišli o zákazníky. A vlastně to samé se často děje s politikou, která vlastně i regionálně velmi jako přemýšlí o tom, co si může a nemůže dovolit, hlavně aby vás zvolili, a to už je potom úplně jedno, jaká jste strana. Tak mně vlastně přišlo, že věci, které se, a tady je bohužel mě trápí, že spousta lidí má trauma z dějepisu ze školních lavic, takže ho vnímají buď jako něco pro geeky nebo něco nerelevantního, ale právě věci jako třeba queer otázky, které jako ve starém Římě byly běžně v občanských fórech jako sochy hermafroditů, nikdo to neřešil. Jo? Jako, normálně máte úplně běžně třeba biskupský spisy ze středověku, kde jsou vyobrazený trojky. Jo? Jako, úplně v pohodě, jako ty lidi to neřešili. A vlastně my najednou politizujeme něco, co politizovaný vůbec být nemusí, ale využíváme toho, že lidi se přirozeně evolučně tribalizují, mají to prostě v povaze a jsme prostě tunění na to hledat mezi sebou jakoby ty rozdíly. A na tom bohužel za mě jakoby kešujou jako ta politická scéna celkově, že je to extrémně toxický a vlastně ten diskurs neprobíhá pružně, neprobíhá dobře a jako obrovsky mě to trápí a upřímně jakoby nevím, co s tím, ale je to myslím něco, co se musí trošku jako v té společnosti prokopnout, že to není politická strana versus politická strana a prostě kampaň proti kampani, ale jsou to prostě lidi proti lidem nebo lidi s lidma a to by jako se mělo podporovat. A ten tribalismus, tak bohužel si myslím, že častokrát přichází zase jako z vrchu, aspoň to, co jsem zažila. A ty jsi chtěla si nějak reagovat? Jo, jestli můžu, já bych opravil pojem hermafroditi, to je totiž nekorektní pojem, používá se intersex lidé. A používá se to výhradně jako přídavné jméno, takže intersex člověk a tak. Já vlastně... Vlastně mě zajímalo, jak se na to dívá někdo, kdo žije na Slovensku a je starý jako ty. Jak přemýšlíš nad tím, proč se vlastně z těch queer lidí obecně jako povedlo udělat takový strašák? Protože ono to, jako, ona to bylo, jako by, byla cílená podle mě snaha, která už trvá nějaký jako 10 let a vlastně Slovensko dovedla až sem. Tak jestli se zamýšlíš i nad tím, jako vlastně, jakým způsobem jste k tomuhle došli? Uf. Ako ono to nie je, tam nemohol byť žiaden iný výsledok. Tam jednoducho nemohol byť iný výsledok. A keď povieš LGBT, vtedy LGBT je nový pojem. LGBT funguje možno rok a pol. Ako reálne, že proste, že je naozaj rozšírený ten pojem, že proste ľudia vedia, že čo je LGBT. A už aj na východe Slovenska. Hej, nehovorím o Bratislave, lebo Bratislava je bublina. Sama o sebe. Či už sú to LGBT ľudia, alebo Rómovia, jednoducho to politikou, ktorú teraz hrá hrajú mnohé strany v parlamente. Neexistuje iný výsledok toho, čo sa stalo. Jednoducho každý druhý post na internete, na sociálnych stránkach ten buzerant. Proste nechutné to je. To nechutenstvo bolo vytvárané, ako keby ten mediálny obraz, ten obraz v hlave ľudí bol vytváraný systematicky. Po, po,
podobu dlhých rokov. Akože to nie je 10 rokov, to už hovoríme možno aj 30 rokov, hej, že a za komunizmu ani nehovorím, hej, bo tam tento pojem neexistoval. Majú títo ľudia majú zodpovednosť. Ľudia proste politici ako napríklad Gyimesi alebo Boris Kollár alebo ktokoľvek iný, ktorí sa vyjadrovali nenávisne voči LGBT a voči iným skupinám majú priamu zodpovednosť. A pritom, keď sa niekto opýta v diskusii alebo v rozhovore pána Gyimesiho, či cíti zodpovednosť, tak on povie úplne s ľahkosťou, že zodpovednosť? Nie, ja necítim žiadnu zodpovednosť. Prečo? Pretože máme ega, pretože si potrebujeme zbierať politické body, pretože myslíme skôr na seba a bojíme sa, máme strach, že nás odtiaľto vyženú, keď sa zastaneme ľudskosti. Eliško, v červnu 2021 uskutečnila agentura STEM pro think tanky Masarykova demokratická akademie a zastoupení Friedrich Ebert Stiftung v České republice kvalitativní výzkum o konfliktních liniích v české společnosti. On se jmenoval Jedna společnost různé světy. Já jsem přemýšlel nad tím, jestli by to nešlo pro naši debatu přeměnovat na Jedna společnost různá míra svobody. Protože v České republice existuje jako mnoho lidí, kteří jsou nesvobodní vlastně ve své nouzi. A mě by zajímalo, jestli podle tebe je v té české, případně jako středoevropské debatě tenhle socioekonomický aspekt svobody dobře pokrytý nebo dostatečně jako zdůrazňovaný? Jo, myslím si, že není. A co z toho výzkumu Katky Smejkalové a Martina Buchtíka taky vyplývá, je, že ten dominantní narrativ je diktován těmi výherci revoluce, kteří často tu svobodu spojují s takovými abstraktními pojmy jako svoboda pohybu, demokracie, který jako nemají moc jako žádný substantivní naplnění pro ty, co tu revoluci jakoby prohráli. A tím, že jako jejich relevantní kritiky nejsou reflektovány v té společnosti, tak potom jako často nějakým způsobem pervertují, nevím, na sociálních sítích a podobně. Takže ne, myslím si, že socioekonomická svoboda určitě nebyla dosažena ve střední Evropě celý. Když teda jsme zakončili slovem střední Evropa, tak se teda zeptám ještě Dominiky, jestli vlastně pro tebe, když přemýšlíš nad světem nebo nad těmi krizemi, kterými všemi teďka náš se prochází, tak jestli svoboda je vlastně ten nejdůležitější pojem pro tebe? A nebo je tam nějaký, který pro tebe jakoby slouží líp? I think at the moment right now with the war happening just next to our border, but also with the energy crisis and the climate crisis, I think even before freedom, because freedom to me comes with a sense of joy and enjoyment and you know this liberating feeling of doing anything you can. But then I think for me, what I consider my fight is the fight for security first, for basic safety. Because just like with the climate crisis that is happening to millions and millions of people around the world already, and just like with the war, which both are kind of, you know, fueled by the fossil fuel industry and by politicians who choose their profits from that industry instead of human lives. You know, to those people who experience such brutal and very simple but horrendous, you know, crises and conflicts, you know, they think first about their basic needs and about their safety. And I think, you know, as much as I would love to right now, you know, I am a feminist myself and, you know, a member of the LGBT community in Poland. But I think, you know, the war has shifted so much for me and for the fight that me and my friends are leading, because we realize that, like, we sometimes have to start with the basics, and we have to start with the fundamentals of our society and at the fundamentals of our economies in the whole of Europe. Is right now the industry that has nothing to do with freedom, that has nothing to do with human rights, that has nothing to do with our security. It only has to do with exploitation,
with extraction, with crossing of the boundaries of ecosystems, of the climate system, but also with crossing of the boundaries of local communities. And this system only has to do with fulfilling political benefits and aims of a very narrow group of people. And this happens, this applies to Poland, but this applies to multiple countries there, you know, and the current current energy crisis and the cost of living crisis very much shows that there is a very narrow group of people that can make the decisions, but they do not do that because making decisions that put human over, you know, human lives over profits, lives over fossils, is just not beneficial to them. And so I think right now, you know, what we are facing is the fight for basic survival, for the fulfillment of our basic needs. And beyond that, and I think once this is secured, right, those basic needs for everyone can be secured, only then I feel like that only then I'll be able to imagine anything, you know, positive and hopeful. Only then I'll be able to even think of a future, because now I don't imagine any future for me. Even though, you know, my parents, my friends from the non-activist world, they always ask, like, Dominika, how do you see yourself in like 10 years? You seem like such a girl boss. You know, there's this whole myth of like, you know, being a successful young woman. I'm like, you know, I do not imagine my life beyond the next year, because I know that, you know, the elections that are coming up may be decisive for the climate crisis, for the war, for so many of our lives. And I do not see myself in the next 10 years. And I think this is what this government, what the Polish government, what our politicians have taken away from me. The ability to even imagine a future, to imagine something good. We have to fight for survival first. And, you know, fighting for survival very often doesn't carry much joy to it. Sáro, možná trochu marně snažím najít vždycky něco pozitivního, ale chtěl jsem se zeptat. Vlastně, když jsme vlastně řešili, kdo má nebo nemá schopnost tu debatu o tom, co znamená být nebo neznamená být svobodný a o tom, jaké svobody máme nebo nemáme, jak je těžké to tu debatu ovlivňovat. Myslíš si, že v tomhletom můžou jako technologie vlastně sehrát pozitivní anebo negativní roli, protože hodně se mluví o tom, jak nás rozdělují sociální sítě, algoritmy a tak dále. Další jsme to slyšeli určitě už hodněkrát, ale je tam, věříš pořád i tomu, že by tam mohla být nějaká pozitivní role? No jasně, jako já nejsem jako nějaký slepej techno-optimista, protože technologie jsou obrovsky kontextuální věc, která nás doprovází už miliony let. Jedno je, jestli je to pazourek, tuška, papír, cokoliv, ale vlastně je to něco, co je nějaká externalizace prostě lidské společnosti. Vždycky mě ale jako zarazí to, když někdo třeba řekne, že umělá inteligence je rasistická nebo sexistická. Ne, umělá inteligence je statistika. Vy jste jenom prostě jako čuňák a máte blbý data. Jako to, za to ta umělá inteligence nemůže. Ona vám jenom nastavuje zrcadlo. A bohužel právě proto se třeba snažíme o světu v rámci umělé inteligence poslední dva roky, kor jako v době krize, protože ať už to bylo rozšifrování enigmy během druhé světové války nebo cokoliv jiného, tak právě v době krize tak technologie jsou to, co je ta evoluční výhoda. Když jsou ale nepochopený, to je ten obyčejný člověk na ulici se prostě umělé inteligence bojí, neví, co to je. Pak prostě samozřejmě média jim rvou do chřtánu to, že to má vědomí, emoce, bůh ví co, přisuzují tomu různé lidské charakteristiky, které prostě jako statistika nemá, tak samozřejmě potom to chápe jako nějaká hrstka vyvolených, který se tomu věnují, mají přístup těm informacím, ale prostě ten průměrný člověk se jak už k tomu nedostane. Příklad za všechny, teďka jsem nedávno jela prostě Uberem mezi schůzkama, teďka pánce, já jsem taková ta, co prostě tam vzadu jako sedí a nemluví, protože jsem žila moc dlouho v Anglii, takže se to na mě nějak jako emočně otřelo. Ale ten pán jako nedbal a říká, tak co děláte, slečinko? A říkám, no tak jako v umělé inteligenci, a on ksindl, prostě sebere nám to práci. A teďka vy si říkáte, no počkej, ale Uber funguje na bázi strojového učení. To ti doporučuje jako tu optimální trasu na bázi toho, že je to spojený s Google mapama, prostě jako vypočítává to vlastně tu optimální trasu, a nebejt umělé inteligence, tak vlastně naopak vy tu práci nemáte. A teďka jsem si vlastně uvědomila,
Jak to říct, aby prostě člověk jako nevyzněl jak totální kreten, jakože se nad někoho povyšuje, protože jako z té technologické komunity. A upřímně já právě ještě bych jako se vrátila zpátky k tomu svému předešlému příspěvku. Tady vidím vlastně obrovské ohrožení svobody kolem toho, jak se diskutuje mezi různýma sociálníma vrstvama. Protože když vy prostě jako sedíte doma na vesnici, máte dobře omezený třeba jakoby přístup nějakým datům, nebo prostě ve škole oni vás taky jako upřímně prd naučej. A teďka najednou slyšíte, jak jako někdo prostě z Prahy vám vykládá, no jo, tady ty, oni tomu nerozumí. Mě, oni prostě jako to nechápou. Já bych taky šla demonstrovat na Václavák. Já se těm lidem nedivím. Já jako neříkám, že obhajuju potom tu kriminální aktivitu nebo ten nechutný extremismus, který z toho jakoby může vyvstat, ale to, že ty lidi jsou spruzený, že se právě připadá jako ta spodní část té Platónovy pyramidy, že oni vlastně nemají tu svobodu, nemají to právo na to, chovat se jednotlivě, tak to mě třeba děsí. A musíme dávat strašný pozor na to, že technologie jsou jedna věc, ale ten technologický ekosystém těch startupů, toho virtual signalingu, který se tam děje, zase poslední příklad, já když jsem poprvé začala jezdit do Ameriky vlastně za prací, tak začínal Me Too Movement a já mám úžasnou mámu, prostě nejlepší maminka na světě, to říkají všichni, se dojí mám teďka, pardon. A ona se mnou byla vlastně doma jako do 13 let, protože prostě jí to bavilo. Ona má 3 doktoráty, jo? Prostě je to bedna, úžasná ženská, ale baví bejt doma prostě a vařit svíčkovou a jako starat se o děti. Super. A teďka pak teda, když se naši jako rozešli do toho, nechci moc jako zabíhat, tak ona prostě musela jít do práce a nenáviděla to. Ona nechtěla dělat kariéru. Ona chtěla bejt doma prostě vařit jako fucking svíčkovou. A já jsem přijela do Ameriky, teďka začal ten Me Too Movement a já jsem, že ho přijela a oni jako, no a co dělá prostě tvoje maminka? A říká, jo, moje maminka je v práci, jo, to je silná žena. A říkám, OK, ale ona tam jako nechce bejt. A oni, jako co bych chtěla dělat? A říkám, bejt doma vařit svíčkovou. A oni, cože, jako takhle jako zradit svoje pokolení, když máte tu možnost volit a prostě být CEO a všechno. A fakt jsem dostala tady tu reakci prostě od lidí, kteří říkali, že jsou nejvíc liberální v místnosti. A říkala jsem si, hej kámo, já se fakt jako nedivím, že ty lidi jako potom chodí protestovat. Samozřejmě popisuju dva naprostý extrémy, ale tady ta toxicita, kde se právě berou věci, které by měly být naprosto normální, jakože jsme jakýkoliv vyznání chceme, jakýkoliv genderu chceme, chováme se slušně k přírodě, chováme se jako slušně jako vůči sobě, ale pak tady ty věci, které jsou úplně jako standard, vzít a tribalizovat se a prostě posílat to proti sobě jak atomovky, tak to mě děsí, no. A to bych chtěla zamezit. Nevím jak. Chtěl jsem pocit, že to máme vášeně, ale to nevadí. Zdravím maminko každopádně a chtěl jsem se zeptat, Maty, asi v souvislosti s tímhletím, přemýšlel jsi nad tím, nebo máš, třeba máš, nějaký recept na to, jak vlastně přesvědčit lidi, kteří mají pocit, že třeba víc svobody pro lidi jako seš ty, nebo obecně víc svobody pro nějakou skupinu lidí, by ohrozilo ty jejich? Vlastně jakým způsobem jim ten strach vzít? Tak tohle je samozřejmě strašně těžký a strašně jako je to dobrá otázka. Děkuju. Taky děkuju. A hodně hodně často se s takovýma lidma prostě setkáváme, že už prostě jsou třeba nějak sfanatizovaný z toho společností a mají nasazenýho toho brouka, že my jsme vlastně to zlo. Že my jsme sem prostě přišli, že najednou prostě budou tyjo ženy s penisama prostě na ženských záchodech. Že prostě najednou budou mít prostě homosexuální páry děti a budou si je překupovat, říkají nám překupníci dětí. A tohle všechno. A samozřejmě pak je strašně těžký těm lidem něco takového vymluvit. Protože oni tomu naprosto a bezmezně věří. Protože jim to bylo předkládáno jejich lidskou řečí, jejich řečí, kteří oni rozumí. A my, kteří tady používají většinou takový ten newspeak, prostě hvězdičky všude, inkluzivní jazyk všude a oni jenom, co to znamená? Co znamená slovo nebinární? A kde se to sakra vzalo? A pak už je strašně těžký jim vysvětlit. Tohle tu bylo vždycky. Prostě gender si člověk nevybere, ale už se s ním narodí a prostě identifikuje se s ním. A prostě chce žít autenticky, jako všichni. Ale
nejlepší a co se nám osvědčilo nejvíc, je předkládat jim to třeba z nějaký vlastní zkušenosti. Osobní příběhy jsou v učení lidí strašně důležitý, protože hrajou na emoce. A to je to, co chcete v těch lidech vyvolat. Chcete zličtit sebe a je. A chcete vás dostat na stejnou úroveň. Vy nechcete jim to vysvětlovat jako blbcům, který to musí pochopit, ale chcete jim to vysvětlit na stejný úrovni. Protože lidi nemají rádi, když jsou za blbce. To prostě člověk postupem času zjistí, že když prostě... když z lidí bude dělat blbce, tak nikoho nikdy v životě nepřesvědčí. Takže nesnažit se je prostě za každou cenu násilím přesvědčit, ale prostě předkládat jim to pomalu v pojmech, kterým oni rozumí, ale který jsou vám komfortní. Prostě je důležitý, aby se obě strany cítily co nejvíce jako komfortně a co nejvíce safe. A vysvětlit jim, že to vlastně není nic, co by mělo zbortit svět. Že to, že se prostě vezmou dvě ženy, najednou neudělá díru do světa. Říct jim prostě, že x-ka v občankách mají ve vedlejším Německu a že zatím se tam nic hrozného nestalo. Německo pořád stojí, Berlín pořád stojí, všichni jsou spokojení. A říkám, předkládat jim hrozně osobní zkušenosti. Já vím, že pro nějaký lidi je to třeba hrozně těžký, ale říct jim svůj osobní příběh je, jak jim to vlastně nejvíc přiblížit. A oni, když uslyší prostě, že my jsme taky jenom lidi a že jediný, co chceme, je se mít na tomhle světě dobře a vidět prostě nějakou lepší budoucnost. Protože to podle mě třeba moje generace jako teďka nemá. Prostě před náma je klimatická krize a všechny tyhle ty hrozný věci. A jediný, co chceme, je vidět, že jednou to bude lepší. Že chceme jako lidi v minulosti, který prostě třeba viděli, že jednou ta společnost postoupí a bude na tom líp, prostě válka skončí, hlad skončí, všechno skončí a bude to lepší. Prostě viděli to světlo na konci toho tmavého tunelu a řekli si, jo, tam až dojdeme, tak to bude lepší. Ale přijde mi, že pro moji generaci se to světlo najednou prostě takhle zhaslo. A že pokud nebudeme něco dělat a pokud nepřesvědčíme více lidí a neřekneme jim, že tohle je opravdu potřeba, tak se to světlo už nikdy nedosvítí. A bude to pro nás čím dál tím horší. Prostě úmrtnost LGBTQI+ lidí, mladých LGBTQI+ lidí je prostě strašně velká. Ty lidi se uchylou třeba na internet a mluví o svojí identitě jenom tam. Mluví prostě s lidma, jako jsou oni, ale v reálném životě třeba nejsou vůbec akceptovaní. Rodiče nerespektují jejich zájmena, nerespektují jejich jména a nerespektují, kým jsou. A když se s něčím takovým potýkají, když se s něčím někdo prostě s něčím takovým potýká, s tolika nerespektem, tak prostě to má ty následky. A je hrozně důležitý tohle těm radikálním lidem ukázat a ukázat jim, že se není čeho bát, protože všichni máme strach. Ale bez toho, aniž jsme s ním jako bojovali a něco s ním dělali, tak se nic nezmění a všichni budeme mít jenom strach. Eliško, jak podle tebe hledat mosty, ale spíš jakoby způsob, kterým debatovat s lidmi, kteří mají třeba radikálně odlišný názor na ať už podobu nějaké svobody nebo obecně na svět a příliš jako neslevit z těch svých postojů a zároveň jít naproti jim? Já myslím, že momentálně je to hodně tak, že utlačovaní dupou po utlačovaných a ti privilegovaní se tomu zhora smějou. Myslím si, že nám chybí odvaha pojmenovávat strukturální útlak,
jak dlouho nám trvalo, než jsme si všimli, že je tady nějaké hnutí pro život nebo aliance pro rodinu. Museli napsat ten člený status s pepřáky a houkadly v rámci války na Ukrajině. Prostě jsme to strašně dlouho ignorovali. Takže myslím, že ten útlak je v prvé řadě třeba pojmenovat a potom proti němu jako hromadně bojovat. Mně tady hrozně chybí masové hnutí, které by oslovilo prostě všechny ty utlačované, ať už té ekonomické oblasti nebo jakýkoliv jiný marginalizovaný skupiny, protože ten útlak je pořád stejný. Já si nemyslím, že je třeba jakoby mít pocit nějakého umělého nedostatku v té svobodě, že jako moje svoboda bude vždycky na úkor někoho jiného, protože nemusí být. Ale v té společnosti je to takhle hrozně, hrozně zažité, jak v té materiální oblasti, že jako když já se budu mít trošku líp, tak někdo se bude mít trošku hůř, ale to tak prostě nemusí být, protože někdo tady pořád jako lítá tryskáčem, no. Dominiko, klíčem k větší svobodě měl být ekonomický růst, alespoň to už dlouho tvrdí mnozí politici a ekonomové. Dalo by se podle tebe říct, že klíčem ke svobodě je vyřešení klimatické krize? A pokud to tak je, tak proč se o tom teda nedaří stále přesvědčit dostatečné množství lidí, respektive voličů? Well, first of all, I think kind of following on the private jets, I do think that we are now realizing that all of those people who have been convincing us globally that the economic growth will save us and will, you know, provide the well-being to everybody are considering now flying into space because the Earth turned into such, you know, shitty situation. And so I think, you know, we have to, I guess maybe it's high time to stop believing those who are trying to convince us that with more richness, with more money going especially to the most powerful already, we will all be better. Well, that's a myth and that's a fairy tale that they are trying to convince us with just so that they can find a mandate to earn more exploiting people. And so I think when I think of the climate change, everybody obviously says that this is the biggest challenge to the humanity, right? But then when you hear those words, what do you think? Like, if this is the biggest challenge to the humanity, then it kind of, it for me, for years, it froze me. Because when you realize, when you learn about all of the science about the climate crisis, when you hear all the facts, all the statistics that we're on a pathway for 2.7 Celsius warming, while we already are on 1.3 Celsius warming, like all of those things, they are so horrible and scary that very often people turn into denial of the reality. And that's why we have all of the climate deniers that are, you know, I would say out of fear, just preferring not to believe in the reality while, you know, despite, instead of accepting it. But because still the challenge is so big, then I think very often if not denying the reality, we turn to hopelessness. And this is something that many people are, you know, experiencing right now, the climate anxiety, the depression, or the, you know, the state of like powerlessness and so on is the effect of this crisis and is one of the elements. But to me, the most important thing, and this is why I think acting on the roots of the climate crisis can be so revolutionary, is because me, when I came to a point where I was so anxious and so down due to the situation, I started just chatting with people, with my friends who are most affected by the climate crisis. You know, thanks to the internet, we have been able to chat online and so on in different groups. And, you know, I was able to learn that the climate crisis, which to me seems so big and so kind of, you know, not graspable, to some of the people, it means a daily reality of, you know, checking on the internet if there's a hurricane coming up and if they have to evacuate or prepare their house. To other people, climate crisis means that there is a pipeline being built by a French company from the north who just wants to get richer. And for them, it means, again, potentially losing their home or their garden or their favorite lake in Uganda. But to me, and I think, you know, right now, that's why I'm kind of going back to the reality of the war in Ukraine, is because to me, the climate crisis and the war aren't that far, aren't that distant. And I think, and making that connection, there lays an incredible source of change. Because once with my friends from Ukraine, we realized that due to the lack of climate action,
due to the ignorance of politicians, the people in Ukraine are now facing a war that is fueled by fossil fuels, we realize that, you know, like we have to act on the sources of those challenges and we have to make them very concrete. We have to make them about personal stories of real people who are behind, who are affected by those crises and by those systemic problems. And we have to, in that connections, like build alliances, build connections with other movements, with other struggles, and create like a mass movement that can be very distributed and can be in so many different places and doesn't have to be, you know, 10,000 of people on the street, but it can be, you know, 10 people in different villages and towns, but feeling the sense of community. And that's why, you know, the reason why I cannot be with you in person is because yesterday we had a strike in Warsaw, a crisis strike. And that was the first time ever that the people, that activists, climate activists joined forces with farmers. In Poland, farmers are considered, are very often associated with being very nationalist, being, you know, they do not, they aren't vegan. They don't speak in the feminine forms. They aren't LGBT allies, like nothing of this. But very often they live in areas and they live in conditions that are also about such tremendous exclusion and such tremendous lack of privilege that they turn into some forms of violence. But this is because of, you know, having being affected by decades of just, you know, political ignorance and omission. And so when we joined the strike and we did that strike yesterday in Warsaw, you know, it wasn't 10,000 on the street. It was less than that. But the power of that connection, the power of that solidarity was so great and was scary to so many people that the ruling party even sent a provocateur to disrupt the demonstration. And the police didn't also allow our car to come with the whole sound system. So that can show you that, you know, sometimes in those small alliances that try to tackle the big problems may, first of all, lay some incredible support that is so needed in this horrible times. But second, that there can lay so many solutions and connections and communities that are, that I desperately need when thinking of all of this reality. Já mám ještě spoustu otázek, ale protože nechci být jako ti platonští filozofové a tvrdit, že jediné, co je relevantní, je to, co zajímá mě. Tak bych se zeptal, jestli jsou nějaké dotazy. A vidím jich hned několik. Tak nejdřív tady vepředu pán v košili. Jestli můžete počkat na mikrofon. Dobrý den, děkuji. Já bych jsem se postupně udělal pár poznámek, nebo jich moc, ale jsou kratičký. Chtěl jsem se zeptat Daniela, jak říkal, že vraždy na Slovensku. Já mám pocit, že v generaci mý babičky, její rodina třeba byla zavražděna, potom v generaci 90. let byly vraždy rasistický a další. Jestli upozorňovat na nějakou diskontinuitu není součást toho problému. Jestli říkat, že teď je to něco jiného, než bylo jakoby v čem, jo? Tak to byla jedna otázka. A pak bych se rád zeptal Sáry, když mluvila o tom, že politizace svobody je problém. Jo? Může být nějaká depolitizovaná svoboda a není spíš problém, jakým způsobem je politizovaná? To já si teď končím. Ďakujem pekne za otázku. Keď sa bavíme o tom, či je problém o tom, že hovoríme o týchto vraždách diskontinuálne, neviem úprimne, čo sa stalo o týchto... Áno. Áno. Ďakujem. Ďakujem za kontext. Tuto môžeme povedať, že to bolo rasové motivované, alebo teda etnicky motivované.
A to isté môžeme povedať, že to bolo, že ten útok v teplárni bol motivovaný nenávisťou voči LGBT skupine. A čo mňa, ale z čoho mne vychádza ako keby tá odlišnosť tej situácie je to dôkladné plánovanie tej vraždy. Je to, že to malo keby ten obsah toho manifesta, ktorý bol proste jednoducho publikovaný, aby ďalej šíril tú myšlienku. Aby ďalej nakazil ako keby iných ľudí. A nie je to jenom, že o tom víme teďkon rýchlejc a víc? Je to možné, to nebudem o tomto diskusovať. Neviem o tom, hej, že čo bolo predtým, ale teraz sa šíria veci, jasné. To sa šírilo Twitterom a Instagramom a podobne. A veď o to nebezpečnejšie to je práve. Sáro? Jo, já děkuji moc za otázku, to je super otázka. Je to určitě špatně politizovaný a to z hlediska toho, že my máme v Evropě nebo v tom euroamerickém kontextu nějakou takovou tu ideu, že všechno děláme nejlíp a že jsme vlastně naprostá špička civilizace a k tomu to spělo ty hodnoty. My konečně jsme to vykoumali, tu formulku k tomu, co to znamená být jako dobrý, morální, super člověk a děláme si takový, já tomu říkám, svobodový balíčky, jo? Jakože dobře, tak když třeba jsem levičák, tak jako mám nějakou sérii hodnot. A potom jsem třeba pravičák, tak mám nějakou sérii hodnot. A pak najednou, když ty lidi tady z těch škatulek vybočujou, tak ta společnost vůbec neví, co s nima, protože najednou jakoby nemůže jim dát ten morální kvocient v úvozovkách. Jako jak dobrý teda seš podle toho, kolik těch boxů jako ty na tom mém seznamu jako máš správně v úvozovkách. A tady to mě jako extrémně děsí. Tady ta jakoby morální policie svobody. Říkám to z toho důvodu, že jsem čtvrt Polka, čtvrt Vietnamka, ještě k tomu, že jsem Češka, ve Vietnamu jsem vyrůstala na přelomu 90. a jako na přelomu tisíciletí, tak. A třeba jako hodnoty nebo věci, co my považujeme jako za naprosto objektivní moralitu tady u nás jako za humnama, tak tam jsou prostě úplně irrelevantní. A je to ta antropologie, jenom, pardon, rychle to dokončím, je to ta vlastně antropologie i toho, jak my se vypořádáváme s tím postkolonialismem, protože my jsme vlastně exportovali nějaký hodnoty, které my považujeme za neotřesitelný do míst, kde o ně buď není zájem, nebo prostě jako nejsou relevantní. A potom jakoby ta svoboda, když se řeší takhle jakoby ve velmi kulturně specifickém kontextu, ale nadřazuje se hierarchálně jako lepší než všechny ostatní interpretace svobody, tak to mě trochu děsí. Jak z toho ven, tak to je vlastně jakoby cíl té mojí výzkumné skupiny. Já se moc omlouvám, ale jestli jste ještě se bavit víc, tak můžete po debatě, jen potřeba prostor i jiným dotazům. Omlouvám se. Vzadu byl dotaz. Dobrý den. Já jsem se chtěla zeptat Matyase. Mě teďka docela zaujal, omlouvám se, že použiju slovo fenomén. Používám ho kvůli tomu, že to je vlastně dost svobodný fenomén za mě, gender neutrální výchova dítěte. A zajímalo by mě, jak se k tomu stavíte a jestli jako vnímáte nějaký, chápu, že nevím, jestli máte děti, ale chápu, jenom mě to přijde hodně zajímavý, hodně jsem o tom četla, protože jestli, no, prostě ta otázka té svobody v té genderové neutralitě při výchově toho dítěte je docela zásadní, tak jestli tam, jako i kromě toho, že vlastně z mýho pohledu je to velmi super a moderní a děláme to radost, tak se tam ale uvědomuji i nějaký jako rizika tohohle rámce, tak mě zajímalo názor. Jo, tak děkuju za otázku, já děti nemám. A co se týče genderově neutrální výchovy, tak mně se ten koncept strašně líbí, protože mám jako sestru, malou úplně, byl jí teďka rok nedávno a má takovou prakticky genderově neutrální výchovu, možná trošku omylem, protože její rodiče střídají mužský a ženský rod a říkají Domiš. A jmenuje se Dominika. A nemá to zatím žádné jako viditelné jako následky. Nestěžuje si. A nosí jako i takové genderově neutrální oblečení. A já si myslím, že to dává tu svobodu tomu dítěti si vybrat, kdo vlastně bude. Protože, jak jsem řekl, do genderové identity se člověk jako narodí, anebo jako dospěje po čase. A to, jak je vychovávan
to vlastně nijak neovlivní, nebo jako může to ovlivnit to, že to v sobě akorát supresuje, jakože, že to o sobě neventiluje. Protože když vám celý život budou jako namlouvat, prostě vy jste tohle, vy jste tohle, vy jste tohle, tak vy se pak třeba bojíte to někomu říct, že se vlastně cítíte a identifikujete se jinak. Já jsem byl celý život vychováván jako dívka prostě svojí matkou a svojí hetero cis normativní rodinou. A taky nejsem cis a hetero, takže je vidět, že ta výchova určitě nějakou váhu má, ale co se týče genderové exprese a genderové identity a sexuální identity, tak na to moc jako vliv nemá. A podle mě je to spíš jako pozitivní, že ten člověk se necítí, že je tlačen do něčeho, do čeho nechce být tlačen a že má tu svobodu volby už od takhle raného věku. Viděl jsem dotaz tamhle vzadu, asi už možná má i mikrofon, ano. Dobré poledne. Já nemám dotaz na nikoho konkrétního a budu ráda, když se odpovědi ujme kdokoliv bude chtít. A ani nevím, jak ho mám přesně formulovat. Já totiž jsem ten liberální demokrat, který se sám sebe jako těžko definuje, protože se mi nelíbí ty levopravý definice. Zároveň jsem dost neúplně tradiční matka dvou synů, ale zároveň jsem taky politik a zároveň jsem ředitel střední školy umělecký a hledám vlastně cestu, která by právě vyrovnala dialog mezi potřebami osobních svobod a mezi institucí vzdělávací, která se pohybuje jednak v rámci komunikace se studenty, v rámci komunikace s vyučujícími, ale jejím zásadním a neobcházitelným partnerem jsou také rodiče a zákonní zástupci. A zároveň se musíme teda pohybovat v nějakém legislativním rámci, a je to pro mě chůze v takovém, jakoby, jako když se rozbijou vánoční ozdoby. To už ani není porcelán, ale je to pohyb, který je z mého pohledu, jako je nutné, aby byl velmi opatrný, aby zabezpečil to důvěryhodné a zdravé a svobodné prostředí v té komunikaci všem těmhletěm jako účastníkům. A moje otázka, možná, abych byla konkrétnější, je to, co řešíme teď aktuálně, je samozřejmě evidentní nárůst těch potřeb těch studentů, sebeidentifikace. Hledají to bezpečí na půdě školy a my nemáme žádný problém ani vedení. Nemá žádný problém vlastně tomu dát všechny pomocné ruce, které máme, všechny volné směry, které můžeme, ale zároveň jak jako nezradit důvěru těch rodičů a zákonných zástupců v té komunikaci, jestli přijmeme ten parametr, že ta škola je to svobodné prostředí pro vyjádření studentů, tak potom my to vyjádření těch studentů musíme jako kdyby tajit před těmi jejich rodiči a zákonnými zástupci. A zároveň legislativa nám nedovoluje nic jiného, než používat data, osobní údaje těch studentů, tak, jak jsou zaznamenaná právě v matrice a třeba v občanském průkazu. A v tomhle tom se pohybujete zodpovědnost třídních učitelů, kteří přes běžný den používají třeba posunutý gender musí telefonicky s těmi rodiči komunikovat v tom genderu, ve kterém jsou zvyklí ti rodiče, poněvadž o tom nevědí. Tak pro mě je velmi zajímavé třeba, jak vidíte vy situaci těch institucí, třeba například vzdělávacích, jako jsou školy. Tak jo, tak máme ještě prostor i třeba na tu odpověď. Viděl jsem, že jsi se... Ale děkuju moc za ten příspěvek, jenom je to asi na dlouhou debatu. Ale teda viděl jsem, že se chystáš odpovědět. Pardon. Tak my jakožto Transparent děláme i přednášky pro školy, jak pro vyučující, tak pro studentstvo. A já si myslím, že oslovování žáků prostě by mělo být jako samozřejmostí, tak jak prostě preferují oni. Prostě nemusíte
samozřejmě rodičům říkat, že prostě ve škole preferuje tohle a tohle jméno a tohle oslovování, ale je důležité jim prostě dát ten respekt a ukázat jim, že oni sami si můžou vlastně vybrat a být autentičtí sami k sobě. Protože to je prostě v životě mladého jako trans a nebinárního člověka strašně důležitý. Že prostě nejsou jenom vázaný těma rodičema, že prostě mají nějakou vlastní volbu a že existují lidi, kteří jim třeba jako věří na základě sebeidentifikace a nejenom na základě toho, že nějaký sexuolog řekl. Protože mnohdy to, co sexuolog řekl, je opravdu strašné. Takže já si myslím, že prostě respektovat je v tom školním prostředí, říkat jim těmi správnými zájmeny, prostě jmény. A jestli to potřebují před rodiči tajit, tak jako pro komunikaci s rodičemi tady používat ty matriční údaje. Ale není potřeba je používat před těmi studenty, před těmi studujícími. Protože je to mnohdy hrozně nekomfortní, když vám někdo řekne vaším občankovým jménem, s kterým se jako neidentifikujete. Já se moc omlouvám, těch dotazů asi bude i víc. A klidně můžete po té debatě se ještě třeba jako spolu tady spojit a pobavit se. Já jenom dám teda ještě prostor rychle na reakci Danovi a potom bych měl další dotaz. Já bych chtěla rád jenom ustanovit, že v českém systému i vy jako škola můžete zcela používat libovolné jméno. Kancelář ombudsmana vlastně vydal prohlášení, že pouze vlastně v úředních dokumentech, které jsou třeba na základní nebo škole reálně opravdu jenom vysvědčení, případně komunikace s rodičema, takže vy můžete používat úplně cokoliv, co chcete a napište nám, my vám uděláme krásný workshop s transparentem. Super, jo. Takže se spojíte, to je ideální, Dané. Já bych som chcel len rýchlo dodať, my jsme na škole na Leaf Academy mali Rainbow Club. Bol to bezpečný priestor pre všetkých LGBTQ plus ľudí, kde sme sa mohli prísť porozprávať, pozdieľať naše príbehy, zážitky, niečo viac sa naučiť o celej problematike. A bol to priestor, kde jednoducho ľudia mali možnosť prísť po ťažkých dňoch a proste vyliať to zo seba, podporiť sa navzájom. A tento priestor začal úplne maličko. Začal, boli sme piatí a potom ku koncu štvrtého roka, keď ja som už odchádzal, tak nás bolo asi 30 alebo 40 ľudí. A mali sme samozrejme aj trans študenta, ktorý prišiel pred celú školu v pondelok ráno a povedal jeho nové meno. Hej. Už to nebola Simona, už to bol Max. A ľudia to prijali. A presne preto, že my sme tam nejakým spôsobom figurovali, že tam boli tí ľudia, že nás ľudia na tej škole vnímali, nejak možno aj okrajovo, ale jednoducho bývali sme na internáte, to je síce možno iná skutočnosť, tak sme sa dokázali prepojiť ako ľudia. Sme neboli len nejaká nálepka LGBT, boli sme ľudia. Mali sme príbehy, mali sme tvár. A tým vytvorením maličkého priestoru, maličkej bubliny, sme sa dokázali ako celá škola zľučtiť. Ano, boli sme tolerantnejší. A podľa mňa to je ten cieľ, vytvoriť ten bezpečný priestor. To, čo rodičia robia, áno, niektorí rodičia sa sťažovali na to, že ja zoberiem to dieťa z tej školy, lebo jednoducho tam sú tí neviem akí. A nechcem nadávať. Neviem akí. A toto, čo robia rodičia, to už je úplne iná otázka. To je úplne iná otázka, ale to, aby vy ste vytvorili ten bezpečný priestor pre tých študentov, tie nové životy, tú novú budúcnosť, ktorá teraz rastie, to je to hlavné. Tak, ja mám čas na jednu, možná dve, když bude rýchla, ešte otázku. Je-li nejaká... Aha. Tak to nevadí, no. Tak jo, tak... Pardon, dáme přednost dámě. Tak možná, aby jsme trošku pozitivně se zkusili vyjádřit. Tak možná v čem tu svobodu naopak teď vidíte?
co vám ten svět poskytuje, nebo dnešní život, co vám pořád pomáhá vlastně projít každým dnem, co vám dělá radost a čím nás třeba můžete inspirovat, co můžeme sledovat a tak dále. Tak já poprosím trochu krátce, abychom stihli úplně všechny a začal bych teda Dominikou. Of course. Well, I think to me, you know, I know that it all might have sound very, very scary and doom and gloom, but I do think that to me, you know, the hope that I look to are my friends, are our fellow activists, but also any other people that, you know, within this terrible and tough reality, they join hand in hand and they become, you know, they resist that reality and fight for something different together. Because, you know, we do not know if it's going to work out. We do not know if we manage to, you know, cut off the financing of the Russian fossil fuels anytime soon. We do not know if all of the people have heat and electricity in their homes this winter. We do not know, you know, how long will it take to install all of the wind turbines, solar panels on our rooftops, heat pumps and insulate our homes to be safe. But I do think that, you know, with each person that is joining that fight, this becomes much looser for me as well. And I feel like we're growing the capacities to create that alternative reality. And that brings me hope. And so, you know, I'm visited by some of my friends from Ukraine because of the strike and with from other places across Poland. And, you know, and I see how it grows. I see how this force grows. And this is the hope to me. I do not wait for anybody to come in, give the hope to me. I think this is up to us to really just fight back that space for where human rights are secured, where our security is secured, and where we can, you know, have look into the future with, you know, with a sense of peace, not with a sense of fear. Ryško. Já to mám vlastně hodně podobně jako Dominika. My se Združenama se snažíme budovat feministické politické hnutí pro všechny a už tak jako nějak žít tu feministickou budoucnost, kterou bychom chtěli jednou, takže pro mě je to asi svoboda v nějaký komunitě a když jsme u té komunity a kolektivu, tak jsem chtěla jenom říct, že kolektivně queer organizace v Česku, včetně Transparentu nebo Prideu a Jsme Fair, vytvořili výzvu směrem k představitelům veřejné moci, mají 3 požadavky, konec sterilizace, kastrace trans osob, manželství pro všechny a regulace hate speech v zákoně, takže prosím, kdybyste tady byl náhodou někdo, kdo to ještě nepodepsal, což určitě nejste, tak to podepište. Ideš? No, dobré. Sloboda. Pre mňa, keď hovoríme teraz o nádeji, tak tá, ja sa priznám, že v posledných mesiacoch mi tak akože nádej naskakovala, akože išla dole, hej, že binárna sústava to bola. A teraz to je, teraz je pre mňa nádej toto tu, ako nechcem byť cheesy, Ale to, že sa tu stretlo toľko super mladých ľudí a zapálených pre vec, ktorí sú ochotní a neboja sa rozprávať o dôležitých témach a že tu vôbec sedíte vy, tak to je pre mňa nádej a to je pre mňa sloboda, lebo sa tu môžeme o tomto rozprávať. A tá ďalšia sloboda, ktorá ma teší v týchto dňoch, je sloboda tvoriť. Sloboda vytvoriť si jednoducho priestor, alebo či už to je nejaký mediálny program, alebo proste niečo, kde ja môžem pomôcť druhým ľuďom a kde sa môžem spájať a sieťovať s inými ľuďmi. Podľa mňa v dnešnej dobe máme najväčšiu možnosť, najväčšiu slobodu sa spájať a sieťovať. A pokiaľ, ja verím, že pokiaľ sa dobrí ľudia a slušní ľudia budú sieťovať a spájať a vytvárať dobré veci, tak tej nádeje možno bude viac. Matiasi? Jo, tak pro mě je to také asi o tom, o té každodenní třeba euforii, kterou trans lidi zažívají, když je třeba někdo osloví správným rodem, správným jménem. O tom, jak fungují vlastně všechny ty spolky, jak jsme se po té hrozné události, která s náma všema hrozně otřásla, jak jsme se dokázali spojit a sebrat a vytvořili jsme něco úplně nádherného, co prostě bojuje za to, abychom se měli líp. A to ve mně vzbudilo takovou jako jiskru naděje, že jednou prostě potlačíme tu ohromnou hroudu strachu těma malýma láskama a pak už tu prostě bude jenom láska.
No, za mě vzdělání jednoznačně. Přístup ke vzdělání, přístup k informacím. Za mě osobně tak je to Wikipedie, která je prostě pro mě úplně, se mnou je sranda na party, jděte někam se mnou a začnu googlit prostě industrializaci v 19. století a tak. Ne, já, jako Wikipedie je fakt super. Další věc, kterou miluju, ale zase jenom jako pro mě osobně, jak je mímová komunita, prostě třeba na Redditu, protože tam jste avatar, tam je úplně každému jedno, co jste, jak vypadáte, v co věříte, ale prostě funguje tam ta komunita vlastně na takový jako trochu anonymní bázi, ale je, já nevím, prostě mýmy mám ráda, no, pro mě, mě to je příjemný. Ale ještě, ještě abych jenom dovysvětlila, protože když jsme tady spolu debatovali, tak pan se nejdřív tvářil tak jako to a já říkám, že však, jestli jsem to nevysvětlila nějak blbě. A vlastně, co jsem chtěla říct, že svoboda, tak mně přijde, že tady na té panelovce, jak se vlastně bavíme o dvou formách. Jako jedna je svoboda samozřejmě toho mít pro safe space, být respektovaný za to, kdo jste, a to je extrémně důležitý. Já jsem nechtěla říct, jako, že tady to je nějakým způsobem kulturně relativní, že máme nějaký jako first world problems. Vůbec ne. Naopak jsem chtěla jako referovat k historii toho, jak se definuje svoboda, což bylo prostě právě v tom 19. 18. století, kde banda bílejch anglických protestantských eugenických lidí, kteří byli mezi roky 50 až 75 let, tak definovali v úvozovkách moderní základy jako svobody, jako ty liberální svobody, tak jak se o tom často v politice mluví. A tohle mi přijde toxický, protože když jste prostě kmen v subsaharské Africe, nebo jste prostě Vietnamec za vietnamské války jako v Hanoji, jako moje babička, nebo když jste prostě v Číně, v Rusku, v Papua Nové Guineji, tak vlastně vnímáte tu svobodu třeba jinak, ale ve finále se dostanete k té stejné podstatě evoluční. A to je to, že jsme všichni lidi a všichni chceme přežít v klidu a chceme se mít dobře. Takže to je za mě ta svoboda a politizovat to víc než tohle, tak mi přijde právě strašná škoda a v tu svobodu největší vidím právě ve vzdělání, aby ty lidi tady to mohli nějak prohlídnout. Tak bohužel náš čas se naplnil. Ještě než se sám rozloučím a poděkuju, tak já jsem dostal takový úkol, abych shrnul nějaké nejzajímavější myšlenky a body. Já jsem zjistil, že to je jako docela těžký úkol, ale tak jsem nakonec to zkusil do takových jako velice jednoduchých dvou vět, co by nám podle mě jako mohlo pomoct a co jsem si já dneska odnesl z té debaty. Ta první je, že jsme všichni lidi. Druhá, že máme spoustu práce. A poslední, že strach není cesta. Hej, Dominika, dojí mi? Ještě mi prosím vás, Dominiko, nepojujte. Já se s ní potřebuju jenom rozloučit. A chtěl jsem teda poděkovat vám všem za skvělé otázky, mým hostům za výborné odpovědi, inspirativní. A ještě teda musím ohlásit další debatu, a teď jsem, jo, která bude o 14.30 a jmenuje se Pozor křehké a bude to rozhovor o nesvobodě v Maďarsku, tak se všichni přijďte na Lindu Bartošovou a její hostku podívat. A hezký den. Thank you so much.